Já mám trochu strach, že se v tom Řecko naučilo chodit a že si z toho trochu udělalo vlastní firmu ve smyslu, řekněme, vydírací taktiky, no tak buď to nám ty peníze dáte, anebo odejdeme, no tak přemýšlejte, a protože nechcete, abychom odešli, no tak přemýšlejte, kde ty peníze vezmeme. To si dovolím takhle zlehčit, možná je to trochu s vtipem. Na druhou stranu, Řecko přece už dávno v eurozóně nemělo být. To řešení mohlo být podstatně jednodušší, mohlo být podstatně lacinější. Řeckému hospodářství, možná i portugalskému, už by se bylo bývalo mohlo dařit lépe, ale ta situace taková je, no uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Myslím si ale, že Řecko na reálném odchodu z eurozóny už v podstatě je.